I need to know everything, who and the what and the where, I need everything. Trust me, I hear what you're saying, but act like it's new what you're telling me. I'm curious, George, I hop in the Porsche, it's 5 and a horse, I'm ready for war, I'm coming for throats, to turn to a ghost, I need to know everything. Now you be surprised at the info you get, is by letting them talk, so I'm letting them talk. Gotta keep quiet, maneuver in silence, then let them in, talk up their body, another one body, that's just how it go. I got some secrets, I'm shaking the game, so they stay on their toes. Stay in your lane, I gotta stay on the go. I can't play with the pros, and act like a rookie, so they overlook me. Then I double up again under their nose, none of them cold. They just got lucky, but never adapted, so I'm telling the one if it's coming to blows. My enemies cutting it close, I let them think that they got me, but what do you know? I had them beat before we ever spoke, I'm ready for smoke. I need to know everything, who and the what and the where, I need everything. Tak jo, už je tady docela dost lidí a rozhodli jsme se, že auta převezeme už na hlavní plac, aby jsme se tam všichni začali pomalu potkávat. Takže jdeme to nastartovat a jdeme.
Děkujeme. Paráda. Tak co tam všech to hodnotíš? Já si myslím, že po dnešku už jsem zažil na eventech úplně všechno. Jo, ale bylo to ale skvělé. Bylo to skvělé. Dokonalý. Děkujeme strašně moc všem, co přišli na shop, všem, co tady s náma prostě chillovali před hlavním vchodem a hlavně to, co jste udělali vzadu na place, kolik aut přijelo a kolik vás tam bylo, prostě ta energie a všechno, to bylo úplně neuvěřitelné. Tohle nás prostě mega nakopává dál a hlavně si myslím, tom, že to nebyla úplně poslední akce, co? Já si myslím, že rozhodně ne. Já taky doufám, že ne. Tak jo, nahodíme volant a jedem domů.